kompromisy mě nezajímají. Tohle není žádná výzva. Většinu práce odvede to kladivo. Já je máchám. Tohle není žádná výzva. Postarám se o to. Čekaj. Už mi došla trpělivost. Starám se o to. Oplatky se nepečou, ale ty jo. Thank you.
užijeme všechny barvy. Odvede to kladivo. Já je máchám. Tak jo, jsme tam. Oplatky se nepečou, ale ty jo. Je čas hacknout systém. Užijeme všechny barvy. Většinu práce odvede to kladivo. Já je máchám.
zaklínači. Šest z nás. Tak jo, jsme tam. Je čas hacknout systém. Čas vyvolat trable. Je čas vyvolat trable. Robotický žet. Thank you.
se tak pověřovat. Odvede to kladivo. Já jen máchám.